Tak pro srovnání, jak tančí Evropané? Za mladá samozřejmě, za mladá. Jasný příklad. No? To je ono. Ještě chvíli se bude točit a spadne. No, a teď? Jak tančí místní? Od malička se to učej. Určitě od maminky. Jo, jo, budoucí tanečnice utyče. Je to jasný. Tak, a teď má prostor. Ať se může předvíc. Rozbalit. To je jasný. S ní bude balecká jednou. Úplně jistě. No a s támhle tý bude prostitutka. Taky úplně jistě. Tak se předveď. Ukaž, co v tobě je. To je tak masakr. Konečně pořádná písnička. Ukažím to. Jo, jo, jo. Takhle se to tančí. Trénuje na bar. A chce mít velký prsa, to je jasný.